schrnovala každá jedna, nebo páčkou si to bylo možno představit tuhletou páčkou, že schrnovala každá druhá, třetí, čtvrtá, nebo se to vyřadilo úplně a kočí potom pomocí té páky tomu dal nucený shrnutí. Velice jednoduchý stroj, má to už hevírek, takže při skládání a rozdělávání se pomocí hevírku zvedla celá tuhleta polovina, oddělalo se kolečko při skládání, dalo se načep k tomu tam určený a hrabice se stáhly dohromady, lišta se zvedla, dvojím jištěním zajistila, hrabice se stáhly a byla připravena k transportu. Takže předělejte mě. Je to? Já vám to pustím. Ty hrabice chodily těsně za náročným koněm, takže ze začátku ty koně se většinou báli, než si na to zvykli. Hospodář nebo voska seděl tady, chodilo mu to kolem pravého ucha, těsně. Ne, všecko je otázka zvyku. Kosa nám nejde, protože tady máme motor, takže se musela místo těhlice, tam je řemenice a abychom vám předvedli, po jaký dráze ty hrabice chodily. Takže já si dovolím vám to pustit. Dáme to na jednotku, to by měla shrnovat každá jedna, postupně budu přidávat a bude jedna vynechávat nebo 3 vynechávat a tak podobně. Takže pozor. Shrnuje každá jedna, hází to na bok, ta hrstka, pokud nebylo to obilí zmuchlaný, bylo rovný, byla krásná hrstka, ta hrabice se její shrnování seřizovalo podle hustoty porostu a podle toho, jaký hrstky chtěl hospodář mít. Teď bude shrnovat každá druhá. Jedna bude nahrnovat, druhá bude shrnovat. Teď by měla každá třetí shrnovat. Pokud dobře počítáte, je to tak. Kdo to pamatujete s tím dělat, tak asi takovouhle rychlost to mělo od pojezdového, pohnaný od pojezdového kola, tuhletou pákou se to zapínalo. To nemůžu teď udělat, protože by se nám to otočilo kolem dokola. A vidíte, jak to jde ticho. Tohle je žačka vyrobená od firmy Melichar. Brandí se nad Labem. Ve 48. roku to bylo znárodněné a byly tam